Krátce pane Vánoční a také skvělé ráno, přeji dopoledne, krásný víkend a skvělou neděli. Dámy a pánové, 29. den měsíce ledna roku 2012 a krom toho i moderní rybař dovolí doprovodný program v rámci nového projektu prvního ročníku velebného rybaření Moderní rybář, přednáškový sál střední hala Průmyslového paláce. A já musím naznačit, že startujeme dnes už v 10 hodin a 5 minut. S Michalem Tichým a Davidem Majsterem se podíváme na rybolov v Mongolsku. Nicméně to ještě zdaleka není úplně vše, co vám, jak expozice moderního rybáře World Expo a Drink Expo nabízí dnes na Průmyslového paláce. Přednáškový sál je vám samozřejmě k dispozici kavárny Tavelmajer Café a také Lud Café. To je nedílná součást jak veletrhu Moderní rybář, World Expo a Drink Expo. No a i dnes budeme samozřejmě losovat spousty cen. Je toho pro vás připraveno víc než dost. Společnost Rybarny, číslo expozice pravé křídlo, expozice číslo 19, probíhá soutěž o celkové ceny v hodnotě 500 000 korun. Dámy a pánové, pro dobré ráno a rozjímání úplně stačí. Přejeme vám příjemný den na výstavišti v Praze v Holešovicích.